Prdeli! Kurva! Mrtka! Děka! Píča! Já jsem šla z posilovny a prostě přede mnou šel nějaký chlap a najednou se objevil za mnou. Ano. Skočil na mě, začal mě tahat. Jak vás udeřil nebo jak vás zranil? Ne, stáhl mě s baťohem na zem a říkal ukaž mi. Dobrý. A takovýhle. Já jsem Kolda, je mi 15 let, kurva, a myslím si o sobě, že jsem velký psychopat. Děvky! On ten příběh je trošku delší, já jsem se od této události vlastně dozvěděl z vysílačky, mě už končila pracovní doba, měli jsme jet z domů, ale když jsme zjistili, že se děje takováhle věc a skočili jsme do auta a jeli jsme na místo. Mají schopnost sebereflexe, jakkoliv pokřivenou, a na konci zneužívajícího cyklu psychopatem, na konci jsou hraničáři schopni určitý sebereflexe, jsou schopni se vám omluvit a slíbit, že už to nikdy neudělají, což samozřejmě je, pokud nejsou v terapii, tak je to nesmysl. Hypersexuální syndrom a agrese není šílenství. Ten člověk ví, co je správně, jen ho to vůbec nezajímá. Tak a teď mi ukaž kozy, ty svině. No víš, to nerazím. To nevadí, kámo. Brní mi penis, počkej, brní mi penis. Přítomný alkoholismus a hlavně, a to je nejdůležitější, sebepoškozování. Bojíme sa vychádzať z domu, bojím sa púšťať moje deti samotné zo školy, pretože nikdy nevieme, kedy toho psychopata môžeme stretnúť. Nazdar. Jdem tady Baldice. Co? Tak Bohnice. No Opava. to by zavolám Bohunice, ty vole. Bohnice, piču. V době příjezdu našich mužů na místě zasahovala hlídka a policie, která požár uhasila ještě před příjezdem našich mužů přenosným hasicím a přístrojem. Při tomto požáru vznikla majetková škoda ve výši 6 000 korun. Nebole. Holky škrabou mě koule. Kámo, co to je, nějaká lesbička, nebo co to tam je? Kamo. Tato chce moc, kámo, tato chce moc. Čum, tohle nemůžeš, co ty vole, tohle nemůžeš.